Kostnice, starobylé německé město na břehu Bodamského jezera, to byl docela blízký letošní cíl zahraničního zájezdu Tachovského dětského sboru. Pozvání zprostředkovalo město Tachov, které je členem Združení měst s husickou tradicí. Zástupci měst, kterými Jan Hus při své cestě do Kostnice procházel, se tu pravidelně ve čtyřletém časovém intervalu setkávají. Tahle ta města byla oslovená, protože v Kostnici pořádají takové čtyřletí kolem toho výročí kostnického procesu, koncilu a upálení mistra na Husa. Kostnice se tak na jeden celý červnový víkend vrátila do doby konání kostnického koncilu, tedy na začátek 15. století. Pobytový program sboru byl organizovaný podle toho, my jsme tam odjížděli v pátek a celá sobota byla vyplněna buď koncerty, ráním průvodem všech účastníků, potom ještě večer se zase obráceným, obráceným směrem ten průvod bral zase k přístavišti. Sbor ale nebyl jediným hostem, který vystupoval na tomto setkání. Byl tam takový komorní výborný sbor ze Žlutic. A jinak to byly většinou takové soubory, které se zabývají prostě takovou tou starou dobou, to znamená gotickou, muzikou, folklorem a tak dále. Také náš sbor se této volbě přizpůsobil jednak výběrem programu. My jsme měli tu čest, že jsme zpívali dva koncerty spolu s tím žlutinským sborem v tom hlavním chrámu. A pak také vhodným oblečením. Městské kulturní středisko nám opatřilo historické kostýmy pro všechny děti i dospěláky. Byly zapůjčeny z českého Krumlova. S třetím koncertem, kde byl hostem předseda naší poslanecké sněmovny Jana Hamáček, to bylo trochu komplikované. Děti byly těsně před ním na prohlídce proslulého květinového ostrova Majnau. Bohužel, asi ve dvou třetinách té prohlídky, té procházky, bo děti tam měly volno, tak začal takový tropický liak, takže jsme do autobusu přišli úplně zmáčení. Teď už je ale pobyt v Kostnici minulostí a zbor žije přípravami na pravidelné letní soustředění. Začíná hned 1. července ve zcela novém prostředí to je tábor svatý Štěpán na Rokycansku, tak se těšíme, byl jsem se tam podívat, je to zajímavý tábor a těšíme se, že to všechno dobře dopadne, že nacvičíme vlastně nový repertoár. Je to 42. tábor. A hra? A hra bude cesta kolem světa.